Číselný obor 0 až 100, strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 81, vybarvěte žlutě. Jdeme počítat A, neznámá. Takže já mám takový dojem, že máme asi tak tři možnosti, jak tyto příklady počítat. A rovná se 5. Já mohu přímo si sem tu pětku místo A dopsat, abych to hezky viděl, a vypočítám 98 minus 5 rovná se 93. Tak. Nebo si sem nic psát nemohu, nebudu a řeknu si to. 73 a nahradím pětkou. 73 plus 5 rovná se 73. 8. A nebo si řeknu 65 minus a a v hlavě si tam dosadím místo, té, místo toho a 5 a řeknu výsledek. Takže 65 minus a rovná se 60. Takže kdo si úplně nevěří a to nevadí, hlavně když ten výsledek bude dobře, napíše si nebo si to může říct a nebo si to v hlavě dosadí. Výborně, další sloupečky zvládnete, ale to by nebylo všechno, které jsou větší než 81, vybarvěte žlutě. Takže z tohohle toho, z této trojice je větší než 81, pouze 93. Řešení velice rychlé, máme to správně, to ostatní dopočítáte, takže dejte se do práce, tohle vám půjde rychlé.